Plně vybavená meteostanice Evolve EMC 427 přináší do vašeho domova aktuální meteorologické údaje. Může zpracovávat informace až ze 3 externích čidel, z nichž jedno je součástí dodávky. Další čidlo je vestavěno přímo v základové stanici, čili můžete měřit až na 4 různých místech. Celý přístroj byl vytvořen z nejmodernějších komponent za účelem podávat nejpřesnější měření, o nichž se dozvíte z přehledného barevného VFD displeje. Meteostanici obsluhujete pomocí několika tlačítek, jejichž podrobná funkce je uvedena v přiložené příručce. Účinný dosah čidla na otevřeném prostranství činí až 30 metrů. Dodržením této vzdálenosti získáte velmi přesná měření na mimořádně rozsáhlé stupnici. Z displeje lze vyčíst údaje o venkovní a vnitřní teplotě, vlhkosti, teplotním indexu a rosném bodě. Maxima a minima všech těchto veličin se uchovávají v paměti meteostanice. Nad standardními funkcemi jsou potom barevné sloupcové diagramy pro letní odhad počasí, zobrazení fází měsíce nebo předpověď počasí na 12 až 24 hodin s až 75% úspěšností. Na meteostanici lze rovněž nastavit hodiny, kalendář, alarm a jas displeje. Ten je automaticky regulován díky citlivému senzoru nastavujícímu intenzitu svícení dle jasu okolního prostředí. Evolve EMC 427 je napájena síťovým adaptérem se zálohou 2 litiovými bateriemi, což oceníte především u náhodných výpadků proudu. O stavu zdroje informuje indikátor na displeji. Externí čidla jsou napájena 2 bateriemi.